První, nebo ne, nech tam. To máš jich. Ty vole. Dělej. Takhle jsem si lekl, vidíte. A teďka musíte jít takhle. Mám si počkat ty. Teďka ty nebudeš natáčet. A teďka půjde vrata. Natáčí to? Jo. A. Teďka narazí. Tady je. Přehodí. Můžeš. Jak se tady vyboural, vidíte ho. A jaká si vyběte. Teďka já. Takhle se rozbijete ve Tady je vidíte. Ještě jedno. Já prostě tam. A nesmíš běžet na mě. Neběž na mě. A to tady rozsekal, vidíte. Teďka jdu já, pane. Je už to dvakrát ještě a už to končí.